Takže čau, já jsem Eli a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes jsem si pro vás připravil video top 100 fotbalistů za rok 2018 a nepřipravil jsem si ho jenom já, ale byl to celkově výběr z stránky Fotbalové zpravodajství, facebooková stránka s asi 20 tisíci lajky, plus taky aktivní Instagram. A společně s ním jsme právě vybírali těch top 100 hráčů a oni každý den zveřejňují na svůj Instagram 5 hráčů. A také tady od 1. prosince až 24. a vyjde to akorát, bych řekl, nebo možná v jeden den budou 4, ty kosy si myslí. Každopádně už jich vyšlo 50 a tak jsme se domluvili, že po 50 natočím video a řeknu můj názor na to pořadí. Takže kdo by chtěl sledovat, jak to vypadá aktuálně a jak to vyvíjí právě teď, tak jděte do popisku videa a tam najdete Instagram Fotbalového zpravodajství. No a jmenovitě bych chtěl poděkovat Petru Šmolíkovi, který mě vzal do té celkově do té skupiny. No a díky němu jsem se mohl do tohoto projektu zapojit, takže díky Petře. Začneme s tým místem a na stém místě se umístil Nabil Fekir. Tento francouzský záložník si možná i zasloužil být tak o 10 příček dopředu, ale až uslyšíte ty jména, tak uznáte, že to stém místo je pro něj ideální, jakož ty jména, který se ani nevešli do toho seznamu, to se budete divit. 90. místo. 99. místo Kasper Schmeichel. Skvělé výkony na mistrovství světa, v Leicesteru takové průměrné, takže bych řekl, že 99. místo je akorát. Christian Pulisic, 98. místo. Tady bych řekl, že to je opět zasloužený. Christian měl poměrně dobrou minulou sezónu, jakoby tu půlku od jara, jakoby jaro. A tyko na podzim hraje hodně dobře společně s celou Borussí, takže bych řekl, že to je dobré. 97. místo Shendar Shaqiri. Já myslím, že pro Shaqiriho 97. místo akorát ve Stoke loni ne, nebo tuto sezónu, já furt říkám loni, ve Stoke tento rok nehrál zas tak dobře, ale v Liverpoolu se trochu rozjel, ale furt to nelepší než 97. místo není, takže já bych řekl, že oprávněně. Dostáváme se k prvnímu hráči, který je podle mě spekutabilní, a to je Marcus Rashford. Když jsem to četl jako poprvé, tak jsem si říkal, že Rashford by vůbec v té stovce být neměl, pak jsem si uvědomil, jak důležitý gól občas dává. Ale i tak si myslím, že by v top 100 se vůbec neměl být, ale to si řekneme až na konci videa, který hráči třeba vůbec v top 100 nejsou. My se posuneme na 95. místo a tady najdeme Keylora Navase. Navas patří k nejlepším brankářům, ale letos bohužel nenastupuje tolik, jelikož chytá Courtois. No já si myslím, že Navas by si za letošskou sezónu zasloužil být alespoň o 10 pozic víc, alespoň na tý 85. příčce, takže můj názor je, že by měli být o trochu vejč. Každopádně týmově jsme se dohodli na o 95. místě. 94. místo Valencia. Tady bych řekl, zaslouženě k tomu nemám co dodat, nehrál špatně, letos už tolik nehraje, ale loni hrál skvěle. 93. místo Gabriel Jesus. No, tady je to spekutabilní, říkal jsem si, že Jesus by vůbec nemusel v tomto seznamu být, jelikož letos hraje fakt bídně, vůbec se mu nedaří. Na mistrovství se taky vůbec nehrál dobře, ale jako říkám, 93. místo možná za tu loňskou sezónu. 92. místo Leon Goretzka. Tady jsem fakt přemýšlel a Goretzka za tu loňskou sezónu si to asi zaslouží. Byť letos nehraje, kdo ví jak dobře, jelikož Baru se celkově nedaří, tak si to asi za tu loňskou sezónu celkem i zaslouží. 91. místo. A tady máme korejského křídelníka nebo záložníka Heung-min Sona. No upřímně, Son si podle mě, by si podle mě zasloužil alespoň takto 80. místo, ale na druhou stranu občas mě fakt štve s těmi simulacemi, což ukázal třeba v zápase proti Arsenalu. První půlku měl dobrou a tu druhou už tolik ne, na podzim nedává moc gólu, takže podle mě to 91. místo je nakonec zasloužené. Na 90. místě se nachází Jorginho. Ten vůbec v Chelsea nehraje špatně, patří k nejlepším hráčům, takže za tuto půlku sezónu bych mu dal určitě obrovský plus a i to, co předváděl Neapoli, bylo velký, ale hlavně z tu první půlku sezóny, v té druhé už Neapol trochu ochabla. A 90. místo, jako možná by se mohl vejít teoreticky do té 80. A proto říkám, že já osobně bych ho dal o 10 míst vejš. 89. místo Miralem Pjanic. Já bych řekl, že Pjanic měl takovou divnou sezónu, on nehrál vůbec špatně, ale nehrál ani nějak úplně dobře. Takže bych řekl, že to 89. místo je dobrý. 88. místo Kostas Manolas. Tady bych si možná dovolil říct, že tak o 4 místa dolů downgrade,
ale vím, že 4 místa v té stovce nejsou jakoby nic, ale i tak bych ho dal třeba na tu 92. příčku. A jelikož on kromě toho gólu proti Barceloně vlastně nehrál, kdo ví, jak úchvatně. A AS Řím jakoby nebylo o něm slyšet, že by hrál nějak úchvatně, takže já bych řekl, že o 4 místa dolů, tak cca. Že by se třeba změnil s tím Gorec, s tím Sonem, který je 91. 87. místo Lingard. Lingarda mám rád a myslím si, že 87. místo je tak akorát. To fakt jako je akorát. 86. místo Jordan Pickford. No, takže tomu bych řekl to, že na jaře nebyl, kdo ví, jak výborný, ale na mistrovství se taky dal fakt skvěle penalty, zvládal jednou z opor Anglie, no a od nové sezóny chytá skvěle až na tu hrubici proti Liverpoolu. Takže řekl bych, že je to 86. místo ideál. 85. místo Nabil Keita. Fú, letos nehrál zas tak dobře. Jakoby letos v Liverpoolu nehraje, kdo ví, jak dobře. Když nastoupí, tak jo, ale nenastupuje tak často, jak bych si asi představoval. A loni v Lipsku už to taky nebylo tak skvělý, takže já bych si dovolil ho dát tak o 5 míst dozadu. Říkám opět, klidně by se mohl vyměnit se Sonem, ale 85. místo, proč ne? 84. místo, Ruben Neves. Tady souhlasím naprosto, jelikož Neves odehrál skvělou sezonu z Wolves, dotáhl je do první ligy, do Premier League a myslím si, že to je ideální pozice. 83. místo, Alex Sandro. Sandro zažil takovou docela solidní sezónu, občas nastupoval i na křídle a řekl bych, že to 83. místo je ideální a neposouval bych ho ani dopředu, ani dozadu. 82. místo je pro mě trochu zklamáním, dal bych ho trochu víc dopředu a je to Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold na 82. místě to je podle mě trošku hodně podceněný. Dal bych ho tak o 15 míst dopředu na takové 67. místo třeba. Bych řekl, já se vám podívám, kdo tady je 67. No, tak to bych ho asi nenahrazoval, ale každopádně určitě bych ho posunul takhle dopředu, jakož to, co loni dělal v Liverpoolu, to bylo neskutečný. Neskutečný sprinty, skvělý přímáky, já si myslím, že Arnold by si zasloužil být mnohem výš. 81. místo, Guedes. Tento borec hrál loni ve Valencii velice dobře, teď si nejsem, ale jako myslím, že hraje furt ve Valencii, ale nejsem si jistý, jakože jsem o něm teď už dlouho neslyšel. Myslím, že hraje ve Valencii, jelikož ta teďko nehraje výsledkově kdo ví jak dobře, ale za ten loňský rok si to zaslouží. To hrál fakt ve Valencii super. No, my se podíváme na posledního hráče v top 80 a tím hráčem je Iago Aspas. Aspas si určitě toto umístění podle mě zaslouží, je to ideál, v Celtě hrál dobře, dostal několik IFek, ať tuto FIFU už dostal dvě, což je jakoby jeden z mála hráčů, který už mají dvě karty. A i loni hrál fakt dobře, takže 80. místo akorát. 79. místo, Maguire. Tady přemýšlím, jestli by to nemohlo být o trochu lepší. Každopádně na mistrovství se ta podával skvělé výkony. Leicester drží nad vodou tu sezonu i tu minulou. A já si myslím, že možná o těch 5-6 míst dopředu by se posunout teoreticky mohl. Každopádně nijak, jakoby, že bych odporoval tomu 79. místu, to se říct nedá. 78. místo, Parejo. Druhý hráč z Valencie a já si myslím, že 78. místo je akorát. 77. místo Andrés Iniesta. Tady sice mám Iniestu rád, nebo měl jsem ho rád, ale i tak si myslím, že prostě 77. místo je na ní až moc a dal bych ho tak o 10 míst dozadu. Říkám, vyměnil bych ho třeba s tím, možná i s tím Jorginem, který je na 90. místě, jakož Iniesta letos nehrál zas tak dobře, aby si zasloužil 77. místo. Můj názor. Každopádně taky chci, abyste mi vaše názory psali do komentářů. Posouváme se na 76. místo, kde najdeme Thiaga Silvu. No, Thiago Silva, tady si opět myslím, že by mohl být tak o 10 míst dozadu, jakož Thiago Silva letos doví, jak netáhl Bayern a myslím si, že pro něj je jeho 76. místo až moc. 75. místo Gonzalo Higuaín. Možná, že někteří z vás si říkají, měl být mnohem níž, ale za to, co předvedl loni, jak táhl Juventus, si určitě zaslouží být takto vysoko. Na druhou stranu od té doby v AC Milan nehraje zas tak přesvědčivě, i tak sem tam góla dá. Takže si myslím, že už jenom kvůli respektu za minulou sezónu se to 75. místo zaslouží. 74. místo mladíček z Nizozemska, De Ligt. Obrovský talent a je to možná nečekaný, ale já bych ho hodil klidně ještě o 10 míst dopředu, jelikož
74. místo. Kdybyste viděli, kolik měl třeba IFek v FIFA 18, řekl bych, že tak 4-5 klidně. No a když jsem koukal na jeho hru, má všechny ty důležité atributy k tomu, aby se stal dobrým obráncem. Je poměrně rychlý, dokáže vyhrát souboj, není vůbec slabým na tělo, dokáže dobře bránit, takže všechno to by měl splňovat obránce a myslím si, že do budoucnosti je to obrovský talent. 73. místo Riyad Mahrez. Kdyby to bylo za loňskou sezonu, řekl bych OK, ale když si tomu přičtu i tu letošní, tak bych ho možná o 5 míst hodil dopředu. Každopádně to tady nebudu řešit, řeknu, že to je akorát, jelikož prostě 5 míst už nebudeme řešit, takže souhlasím. 72. místo Ivan Perišič. Já bych souhlasil, jakož on měl loni dobrou hlavně tu první půlku sezóny, tu druhou už tolik ne, takže bych řekl, že ta 72. příčka je dobrá, je akorát. 71. místo Suso. Suso na 71. místě, možná si říkáte, o trochu víš, by mohl jít, ale já si myslím, že 71. místo je ideál. My se posouváme opět do Interu Milán, 70. místo De Vrij. Tady toho borce bych posunul a tak o 10 příček dozadu. Zas tak spolehlivě nikdy nepodával, aby si zasloužil být na 70. místě. Takřka se o něm nemluvilo, nehrál. Když jsem koukal na zápasy Interu, tak nebyl zas tak přesvědčivý, aby si zasloužil 70. místo. 69. místo Thibaut Courtois. Místo si tam měl skvělý, jinak nic moc, takže asi to 69. místo se dá říct, že odpovídá. 68. místo Florian Thauvin. O tom bych se začal video, o tom, jak někteří, jak hodně, 90% lidí čte Thauvin jako Tauvin. Každopádně Thauvin si podle mě to své 68. místo zaslouží. Bohužel na mistrovství moc nehrál, ale v Marseille táhne ať už tuto sezonu nebo tu minulou, takže tak. Dále tady mám 67. místo Irving Lozano, jeden z posledních hráčů z lig mimo top 5 lig na 67. místě. No a já si myslím, že toto umístění je naprosto zasloužené za skvělé mistrovství světa i předchozí sezónu, i tu sezónu. Takže si myslím, že 67. místo je ideál. 66. místo Bernardo Silva. Takhle. První půlku loňské sezóny nehrál a ta se do tohoto hodnocení nezapojuje. Tu druhou hrál mnohem víc a hrál skvěle. To znamená, že bych ho dal mnohem výš. Mistrovství světa bylo tak na půl, nic moc nepředvedl, ale důležitá je tato sezóna, kdy hraje neskutečně. Kdyby ho nezbrzdilo jako jemné zranění, tak mohl být jeden z nejlepších CM-ek v lize, což pro mě furt je. Takže já bych se ho vůbec nebal bát dát třeba na takové 55. místo, to znamená o 11 příček výš. Jordi Alba, 65. místo, souhlasím, nemám tomu co říct. 64. místo, Torreira. Jako jo, souhlasím. V předsezónu bych dal tak 80. místo, ale to, co předvádí letos za Arsenal, to je neskutečný, takže 64. místo zasloužený. Teď je tu hráčů, který ho nechápu, proč je tak vysoko. Na druhou stranu respektu, že tuto první půlku sezóny hraje fakt skvěle. A je to Thorgan Hazard. 63. místo je podle mě však hrozně přehnaný. Loňskou sezónu nehrál kdo ví jak dobře a na mistrovství světa téměř nenastupoval. Teď se mu daří, ale dá se říct, že to jsou jen 3 měsíce. Takže já bych Thorgana posunul o 15 příček dozadu na cca 68. místo, teda 78. místo. Dále tady máme 62. místo Sergej Milinkovič-Savic. Tady nemám co dodat, souhlasím. 61. místo Dele Alli. Ano, tak tady asi souhlasím. Dele má vždycky takový zápas, kdy je skvělý, pak má zápas, kdy je nulový a já si myslím, že 62. první místo je dobrý. 60. místo Robertson. Dobrá sezona v Liverpoolu, každopádně možná bych ho o těch 5 míst hodil dozadu. To je věc názoru prostě. On sice hraje dobře, ale podle mě je na stejné úrovni jako Arnold, takže by neměli být takhle daleko od sebe. 59. místo Marco Reus. Loni skoro neviditelný, tak to samé na mistrovství světa, ale letos neskutečný. Těžko však říct, jestli by si za to zasloužil 59. místo, za to, že hraje 4 měsíce jako skvěle. Já bych ho možná posunul tak o 10 míst dozadu, ale proti jeho 59. místu nic nemám. 58. místo Kalidou Koulibaly. Tady bych řekl, že to je zasloužený, se Senegalem hrál skvěle, s Napoli skvěle, takže tak. 57. Škrňár. Tak tady, když to vidím, tak přece jen bych Škrňára s Koulibalem určitě prohodil. Koulibaly měl určitě lepší sezonu, podle mě. Byť Slováci budou možná nesouhlasit, ale jinak souhlasím. 56. Bale.
Ono se to nezdá, ale byl taky důležitým článkem týmu Real Madrid, takže bych řekl, že to 56. místo je oprávněné. 55. místo Saul Niguez. Ano, souhlasím. Nebyl tolik výrazný, ale přitom je neskutečně důležitý. 54. minuto, místo Ederson. Ederson několikrát podržel Manchester City a já si myslím, že za tu mistrovskou sezonu se zaslouží. I letos se koukám na sestřihy anebo na zápasy. Taky dá fakt neskutečně. Občas dokáže chytit neskutečný zákrok, který by nikdo jiný nedokázal chytit. Takže řekl bych, že 54. místo oprávněné. 53. místo Blessie Matuidi. Ano, souhlasím. Skvělý půl rok druhé loňské sezóny. Dobré mistrovství světa, kde nakonec zastoupil Tolisa. No a i Tyko nehraje vůbec špatně, takže 53. místo. Good. 52. místo Chiellini. Tady je to nabitý hráčema z Juventusu a 52. místo si odváží Giorgio Chiellini. A já nemám nic jiného než souhlasit. 51. místo Ter Stegen. No a tady bych si zastavil. Ter Stegen si podle mě zaslouží být o něco vejš, alespoň o 10 příček. Ale až uslyšíte ty jména, tak sami uznáte, že i to 51. místo je úspěch, jelikož v této 50. už jsou fakt neskuteční jména. Ale i tak bych ho hodil alespoň na tu 45. příčku. No a máme tu posledního hráče tohoto videa. No a to je 50. místo Mertens. No, čekal bych, že bude vejš, ale opravdu letošní sezóna tomu zatím nějak moc nedává, takže bych řekl, že to 50. místo je zasloužený. No a teď se podíváme na hráče, kteří se do této top stovky vůbec nevešli a podle mě by si to zasloužili. Jerome Boateng, ten neměl kdo ví jak dobrou sezónu, ale možná i on by si zasloužil v této sestavě. Další hráč, kterýho se do toho seznamu nedostali, je Gündogan, taky dobrá sezóna. Ale chápu, že prostě ten seznam je nabitý, respektuju to. Dále třeba Chamberlain se do této sestavy nedostal. Takže opravdu je tam spousta hráčů. Nebo třeba Cancelo. Cancelo tam taky není. Měl loňskou skvělou sezónu, podle mě by si takový 70. dobrý, 70. místo zasloužil, ale bohužel týmově jsme se nedohodli, takže tento hráč taky v tomto výběru není. No a jak už jsem jednou řekl, tak pokud chcete, aby vyšel druhý díl, tak pojďte tady dát aspoň 100 lajků, já věřím, že to dáte. Nezapomeňte sledovat fotbalové zpravodajství, odkaz máte v popisku videa. No a toto by bylo pro dnešní video vše, já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.